Urban Marie. V prostorách Maríny v Týnci nad Labem se už tradičně zahajuje polabská liga v požárním útoku, kterou zabezpečuje SDH Lžovice. Tak ahoj všichni, vítám vás na 15. ročníku polabské hasičské ligy. U nás je teda první kolo tradičně, minulý rok jsme to nějak nestíhali, tak letos si to vynahradíme. Letos hojná účast, 15 dětí, klobouk dolů. Děkuju všem, kteří se dneska zúčastnili. Přeju všem hodně úspěchů, hlavně žádný úrazy. Jinak je tady ten závod je pojištěný u hasičské pojišťovny, kdyby náhodou, tak všechno za mnou. Jinak... Pro urychlení máme tedy dvě základny. Základna číslo 1 a základna číslo 2. Základna číslo 1 začíná záboří přípravka, který už to mají nachystaný na platě. Tady začínají veltruby. Ty další družstva, co jsou za nich podle soupisu, Kouřim A už se chystá na jedničku za ně a Plaňany A se chystá na dvojku. Takže děkuju a hasičskému sportu zdar! Jak už bylo řečeno, žádné zdržování a hned vybíhá k provedení požárního útoku jediné družstvo přípravky. Nastupují mladší žáci, těch je 8 družstev. Po nich přijdou na řadu starší žáci a tady bude závodit 6 družstev. I to se občas může stát. Prasklá hadice. Občas se úplně nedaří, ale je tady ještě druhý pokus. Pustila jsem nedostatek mami. Někdy se to úplně nepovede.
To snadné. Tak ještě spočítat výsledky, občerstvit se a můžeme vyhodnocovat. Jako první byla oceněna přípravka se Záboří nad Labem. Z mladších žáků skončili třetí Plaňany, druhé bylo družstvo z Veltrup a vítězství si vybojovali mladí hasiči se Záboří nad Labem. V těch starších třetí skončili Veltruby, druhé bylo družstvo se Záboří nad Labem a pohár pro vítěze si odneslo družstvo z Plaňan.